Čau, tady Eliška a já vás vítám u dalšího mega super čuper videjka. Ty tady začaly troubit, takže jdu to vypnout. Ne vypnout, ale spíš zavřít okno, takže jsem měla otevřený, takže tak. A já vás teda vítám u mega super čuper videjka. Takže tady to trošku narovnám. A vítám vás u mega giga plyšového videa, protože jak můžete vidět, mám tady i tady všude, i tady na zemi, mám několik plyšáků, mám jich o hodně víc, ale dneska vám ukážu jenom ty, co jsem tady měla většinou na posteli a spím s nima každý den, takže tak. Takže tak a já si myslím, že můžeme začít odtud, takže vám to najdu posunout. Takže jak vidíte, tady už je hlava, takže začínáme od tady tohohle moc krásného plameňáčka. Já si to teda posunu blíž, ať mě vidíš. Takže je tady takovejhle krásný, dá se přeměňovat růžovo-stříbrný plameňáček. Mně se víc líbí ta růžová, protože já miluju plameňáky. A můžete hádat, mám ho hrozně ráda. Ale prostě jako ty oči. A mám ho teda z pouti. Protože já jsem byla nemocná, tak a nemohla jsem na pouť. Jako potom, když jsem se uzdravila, tak jo, ale když jsem byla nemocná a chtěla jsem jít na pouť, tak mě mamka poslala fotky, prostě ukázala mě, nafotila se na pouti, já jsem byla doma, tak mě prostě ukázala fotky doma a tak jsem se vybrala a ona potom měla na tu pouť, já jsem jít stejně s ní, ale bohužel byla jsem doma. A tak mě koupila takovýho krásného plameňáčka a hrozně se mi líbí. Děkuji ti, maminko. Je fakt boží. Tady má prostě takový nožičky, kde se dá třeba posadit a těma nožičkama může takhle cvrnkat. Plus tady má takovýhle krásný křídílka, takže může lítat. A dělám s ním většinou kotrmelce. Takže takový krásný s křídílkama, s nožičkama, moc krásný. Takže hodem tady po peřinku. Jako další, mám tady takového krásného pejska, toho mám už fakt hodně dlouho, asi od nevím kolik, 4 let. Takže je to hodně dávno a vypadá teda nějak takhle. Tady to červený tam vždycky měl a má takovýhle očka. A prostě takovej krásný, barevný, krásný moc. Vypadá teda takto. Tak někde má tady má třeba červený a tady má bílý. Má puntík červený, tohle červený. Uši červený a tady kočko červený, takže vypadá moc hezky, já ho mám hrozně ráda a jmenuje se Puntík. Ten plameňáček ještě nemá jméno, já některý mám pojmenovaný, ale některý ne. Tenhle byl vždycky můj hrdina a mám ho fakt hodně dlouho, asi už já nevím, 8 let. Prostě nevím, jo. Asi od mých 3-4 let. Kdyby to bylo 3, tak by to bylo 9 let, takže já si myslím, že tak skoro 10 let už ho mám. Takže fakt jako... Mám ho hrozně ráda a je to takový sový krásný vánoční. A prostě je to boží, tady má prostě uši a hrozně hezký. Takže toho pojmenovaného bohužel nemám. Jako další tady mám takový krásný srdíčko a to mi dal kamarád, takže mě určitě miloval. A bylo to tak... ve třetí třídě asi. Já jsem teďka v 7., takže to bylo tak ve 3. třídě. A on mě miloval určitě, protože tady jsou srdíčka. Ale to docela hezký, protože tady to je krásný hrozně jako medvídek a dá se to i pověsit, takže je moc hezký. Jako další tady mám lištičku a tu mám taky docela nově. To mám taky z pouti, jak tady toho plameňáčka. A tu mám taky z pouti a je hrozně cute. Ale to už jsem nemocná nebyla a šla jsem s mamkou na pouť. Takže perfektní. A vypadá teda moc hezky. Tady vzadu má prostě ocásek, je hodně hezká. Já ho mám hrozně ráda. To vypadá ze zadu. A takhle vypadá zepřu takový čumák. Mám hrozně ráda lišky. Eliška. Jak já se jmenuji Eliška. Tak když uděláte E, tak tam je liška. Takže mám miluju lišky. Jako další. Tady mám krásného delfínka. Ten byl sestřin, ale ona mi ho dala, nebo prostě už ho nechce.
Takže jako kdyby můj. A je to teda takový delfín, kde teďka nevím, kde ho sestra kupovala, nebo mamka se sestrou někde byli a koupili mi něco jiného. Já jsem se chtěla toho delfína, ale Verča už ho, nebo vlastně moje sestra, jsme ne Verča, takže moje sestra už nepoužívá, takže je to můj skoro největší, ne úplně největší, ale tak střední krásný delfín. Já miluju delfíny, takže se s ním můžu takhle zalétat úplně. Počkejte. Tak dělá delfín? Nevím, takže moc hezké, děkuji. Takže tak. Jako další, tady mám speny s bodama. To už mám fakt hodně dlouho, asi 4-5 let. A my jsme jich měli víc, ještě poštař, ale to mám jiné, protože jich mám hrozně moc a na postel by se mě asi moc nevyšly, takže nevím. A je teda cute a mám ho hrozně ráda. Mně se hrozně líbí tady ty prostě ty, nevím jak to říct, ty tlapky. A vypadá teda ze zadu, má tady ještě cedulku. Takový krásný prostě ocásek a je moc cute. Jako další, tady mám tady takovýho, jak to říct, nevím jak se jmenuje, ale mám ho fakt tohodle, mám fakt hodně dlouho a já nevím, asi od 3 let taky. Já si myslím, že ho mám fakt hodně dlouho a je to taková ta koala, nebo jak se tomu říká. A vypadá fakt moc hezky, ty oči jsou fakt skleněný a hodně skleněný, takový plastový, ale vypadá to tak skleněný. Já miluji takový ty oči, tady takovýhle. A je fakt boží a tady se dá připnout, takže ho můžete připnout třeba na ruku. Co to nejde, ale nevím, kam bych ho mohla připnout, ale vždycky jsem ho měla ráda a připínala jsem si ho kam chtěla. Jako další, tady mám pískací lišku, kterou jsem měla na škole v přírodě a když jsem to pískala, tak to holky hodně štvalo, jako holky, co se mnou byly na pokoji, jako spolužečky. A má to teda oči, jenom to nejde vidět, to oko je někde tady schovaný, to ukazovat nebudu. A má tady uši a tuhle lišku mám fakt taky hodně dlouho a mám asi od 5 let, fakt to hodně dlouho a mám hrozně ráda. Vždycky jsem si umotala kolem krku, ale je to boží. Jako další, tady mám takovou krásnou panenku. Tak, zkusím něco oddělám, co tam mám. A tu jsem dostala teda na šití od jedné paní učitelky zadarmo. A ukážu vám celou. Vypadá teda takto. Tady má normálně prostě ruce takový. A vypadá teda takhle dohromady. Jako celá. A můžeš si s ní dělat, co chceš. Já jsem teda chodila na šití, ještě chodím teda. A dostala jsem to před rokem, když jsem odcházela, jako kdyby minulej, jako v červnu, když jsem odcházela, když byly potom prázdniny, takže mě to dala na začátku prázdnin, nebo prostě tak nějak. Jako další, tohle mám asi 3 roky a je to fakt boží a je to nějaká, takový jako kdyby polštář, dá se s tím dělat, co chceš, kroutit, všechno. Vypadá to teda takto, je to vlastně nějaký, jak to říct, nějaký liškovlk, nějaký hnědej. A to mám taky hrozně ráda, prostě boží. Takže já se tady ještě poskládám. Tak, a jdeme na další. Takže na další to půjdeme odtud tady. Takže mám tady už, a to je sněhuláček, který ho pletla jedna paní a je fakt hodně hezký. Tady má šálu, která se mu dá oddělat a zase přidělat. Takže tak. Já mu to zase zavážu. Tak a ta šála se normálně dá oddělat. Tady tato. Má tady 3 kroflíčky. Tady má ponožku. Vypadá se zhradu takto, bambula. A mu vždycky si můžeš prostě jako vybrat, který ho chcete, jako jakou barvu. Já mám hrozně ráda růžovou, takže jsem si vyhala růžovou šedou. Takže toho mám taky ráda. Jako další, tady mám takovýho pidžíka. Toho mám asi, já nevím, ten je hrozně novej, toho mám rok. Celá novej, ten je asi nejnovější. A je to takový jako by lev, nebo takový malý líček. A je fakt hodně dobrý, jako hodně hezký a tak.
Jako další, tady mám pejska a ten se jmenuje Hafák. Ne, Hafík, Hafík. A ten je teda za body, myslím, že v Penny, nebo teď nevím, myslím, že v Penny. A je fakt boží, já mám fakt asi 4 roky, takže mám ho asi skoro nejradši. Jako další mám takový prasátko, to jsem dostala asi před 3 měsícema, takže to je asi nejnovější, jo, nejnovější. To jsem ještě nevěděla. A to jsem teda dostala od babičky na narozeniny. Ne, na narozeniny. Ne, ona prostě přišla a dostala jsem to, takže takový krásný prase. Mám 2x to prase. Jako další, tady tohle mám taky na body a určitě znáte Ledové království 2. Já jsem hrozně milovala takovou tu ještěrku, co tam byla. A má to teda takto a ta hříva je hrozně boží. A toho mám asi tak rok a půl. Je docela novej. A já ho asi nejradši. Jako další jsem tohle dostala od mamky. A je to fakt hodně boží, jako hodně srandovní. A vypadá to teda takto. Takový krásný. A mám to asi tak 2 roky a hodně si s tím docela hraju. Nebo jako mě se tam hrozně líbí tady toto. A prostě jako takový ty uši, to je prostě boží, takže taky mám ráda. Jako další tady tohle mám od 1 roku a to je fakt dobrý. A mě to dali v nemocnici, když jsem nemohla stoupnout na nohu, prostě jsem něco měla. Myslím, že boreliola to bylo, nebo něco. A měla jsem 1 rok, takže tohle mám dohromady 12 let. A mě ho dala teda babička a prostě jako děkuji, protože já jsem byla nemocná a prostě jako... Je to můj nejlepší z nemocnice, prostě jako 12 let ho mám, to nemůžu uvěřit. Potom tady mám takovouhle kočku, tu určitě taky znáte, nevím teď z čeho to je, ale má krásnou mašličku. Tady má mašlu s takovou chocholkou, vypadá fakt hodně dobře, vypadá takto. A to mám asi už tak 7 let, hodně dlouho. Jako další tady mám hodně velkýho. A to mám asi od 7 let, myslím, že 7. A je to teda jednorožec. A je to teda růžovo-fialovej. Ještě tam měli fialovej a hřívu růžovou, ale více měli byl tento. A má teda fialový to, prostě podkový nebo tak. A vypadá teda fakt, je hodně boží a někdy ho používám jako na polštář, protože je to docela dobrý. Tak a poslední 2 plyšáci. Tady mám, jak jsem vám ukazovala toto, tak mám i modrýho, takže ona šije fakt jako úplně stejně, má tady taky šálu. Tak mě můžete napsat třeba na můj Instagram Lejsa Ellie Klav, který se vám víc líbí, já dám fotku na Instagram, takže tak. Takže, který se vám víc líbí, mě teda růžovej, protože tenhle už je takovej, že mu visí hlava a tenhle ještě ne. Takže podívejte, mu už visí hlava, už je takovej prostě... starší. Takže tak. A jako poslední, tady mám největšího plyšáka na světě, ne na světě, z mých plyšáků a to je... Tahle opice! Fakt jako je to boží opice, je to největší opice z mých plyšáků. A je fakt hodně velká. A je to normální opis a já ji miluju ty uši. Já s ním vždycky tancuju, padá takto ze zadu, tady má ocas. Já s ním vždycky tancuju na vánoční pohádky, když mám partnera, takže on je fakt hodně velký. A hodně velký, takže tak. Mám ji hrozně rád. Takže to byl poslední největší plyšák je vždycky dávám až na konec, takže je dobrý. A tady mám na konec ještě takového krásného santu svíčku. Takže kdo má krásné svíčky, ať si je zapálí, protože za 2 dny jsou Vánoce! Takže si užívejte vánoční svátky. Já už tady mám vyzdobený okno, takže snad taky máte. Takže já se s vámi loučím. A mějte se s ním hezky, loučím se s vámi. A určitě se podívejte na předešlý videa a dejte tomu like, odběr. A tomuhle videu taky dejte like, palec nahoru neboli like, ať tam lítají ty lajky, takže ještě jednou. Takže tomuhle videu dejte like, odběr, aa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 
Takže like, odběr a u dalšího videa užívejte si vánoční svátky a Vánoce a ať jste doma zdraví, šťastní, veselí a tu vánoční atmosféru ať máte nejradši. Takže užívejte si vánoční svátky a Vánoce jsou za 2 dny. Tady si to všechno užívejte a hlavně ty vánoční svátky. U dalšího videa. Ahoj!